Dobrý den, tak jsem tady s novým výkladem a s novým výkladem karet, který se opět bude týkat vašeho oblíbeného tématu, a to vztahů. Zase je to výklad, který je inspirovaný dotazem, který jsem dostala do e-mailu, a zase teda zopakuju, že je to teda výklad pro konkrétní osobu na konkrétní situaci, ale tím, jak se nám v životě opakují ty situace různé, u prostě různých lidí můžou být naprosto stejné nebo totožné, hodně podobné, tak je možné, že se tady v tom výkladu najde i někdo z vás. Pokud teda budete mít pocit, že tady s vámi z toho nerezonuje nic, tak nechte to tady pro někoho jiného. A jestli budete mít pocit, že se vás teda dotkne z toho výkladu něco, vezměte si to, co potřebujete, i kdyby to měla být jenom jedna věta, a zbytek to třeba nechte pro někoho jiného. A já vám znovu, tak jak to říkám vždycky, moc poděkuju za tato vaše témata, moc vám poděkuju za všechny e-maily, které od vás dostávám. Znovu připomenu, že jestli čekáte teda na nějaký výklad, jestli jste mi do e-mailu poslali nějakou otázku, já se k vám dostanu, ale pravděpodobně to bude nějakou dobu trvat, a teď může to být řádově ne ve dnech, ale třeba i v týdnech, protože těch dotazů je fakt hrozná spousta. Znovu se omluvím, tak jak to tady říkám zase skoro pořád, omluvím se, že neodpovídám na komentáře vaše, které mi dáváte pod videa, a za které vám děkuju tady touhle cestou. Neodpovídám hned, já vím, já na to prostě nemám tolik toho času, já si zase pak na to vyhradím nějakou chvilku a tady tohle všechno zadministruju. A prostě není v mé moci odpovídat na všechno hned. Omluvám se, že i neodpovídám teda na vaše e-maily, já jsem to teďka trošku flákala, takže pokusím se trošku polepšit a zase s tím jako maličku pohnout. A poděkuju vám za všechny lajky, které dáváte mým videím, poděkuju za veškerou vlastně vaši zpětnou vazbu, poděkuju vám za to, že si dáváte odběr mého kanálu, mě to neskutečně těší, jste fakt jako báječní, jste úžasní, takže děkuju moc. A teď už pojďme teda na ten konkrétní výklad. Já tady mám zase před sebou Muchatarot, můj milovaný, a k němu jsem si vytáhla jednu kartu z karet skryté moudrosti, které jsem si teda koupila přednedávnem, a oni si mě tak jako přitáhli do toho obchodu, takže já si teď chviličku s nimi budu hrát. A než se zase vrátím ke kartám kouzelné mapy, chviličku, teď tedy ty výklady budou o těch kartách skryté moudrosti. Jsou od stejné autorky jako karty kouzelné mapy od Colette Baron Reed, takže a mně se jako fakt hodně moc líbí. Možná je budu potom kombinovat, jo, že třeba jeden výklad doplním kartou z kouzelné mapy a jeden výklad nějakou kartu z karet skryté moudrosti, uvidíme, jak to bude vypadat. Teď teda mám kartu skryté moudrosti a Muchatarot. A pojďme už na ten dotaz. Já jsem dostala teda do e-mailu dotaz, který je tak trošku na hraně, a uvědomuji si, že možná teďka budu balancovat na ostří nože a že se některým z vás teda tady tohle téma nebude moc líbit, ale mě to nevadí. Já jako si myslím, že i tady tyhle situace se prostě v našem životě stávají. A v žádném případě tohle, o čem teď tady jako budu mluvit, já to jako neodsuzuju, a právě naopak si jako musím říct, že se dokážu vcítit třeba do pocitu té ženy, do toho, co ona teď aktuálně jako prožívá, a v žádném případě ani jí, ani nikoho jiného, komu se třeba tady tohle v životě stalo, nebo děje, nebo stane, v žádném případě jako neodsuzuju. Jo. A protože fakt věřím tomu, že tohle se jako může stát, že tohle do toho našeho života může přijít, a čím víc možná my se tomu třeba bráníme kolikrát, tak odříkaného chleba největší krajíc, jo. Tak pojďme už na ten dotaz, ať to neprodlužu. Ptala se mě tedy žena na takovou poměrně delikátní otázku, a ona řeší vztah.
To není ani vztah, prostě ona řeší, dejme tomu, takovou nevysvětlitelnou přitažlivost s člověkem, který teda patří do rodiny. Není to úplně pokrevní příbuzný, ale je to prostě rodinný příslušník a tady k tomuhle muži ona je nějak jako nevysvětlitelně přitahovaná a ta přitažlivost je tam vzájemná podle všeho, ale dochází tam k takovým těm obdobím těch turbulencí, dochází tam k takovému tomu, dejme tomu, období i nekomunikace nebo hodně zabržděné komunikace anebo i nějakého jako konfliktní komunikace, ale zároveň prostě ti dva lidi mají pocit, že jsou k sobě hodně silně jako přitahovaní. A tahle žena mi psala, že už neví jako jak dál, že by potřebovala nějak nasměřovat, jak se k tomu všemu postavit a fakt jako neví, jak tady tahle situace, jak jako se může dál vyvinout. A potácí se v tom, já věřím tomu, že se prostě motá v nějakém začarovaném kruhu a snaží se to nějak jako uchopit. Jo. Dobře, tak pojďme se podívat na to, co nám na to říkají ty karty. A já tu vidím tady tu dvojku pentaklu a dvojka pentaklu naznačuje nějaké jako žonglování s dvěma věcmi, s dvěma možnosti a možná to může být právě to, jak jsem říkala tady na začátku, takové to balancování na ostří nože, a takové to jako fakt žonglování se dvěma věcmi, které se nemusí úplně vyplatit, jo? Protože prostě ty mince, které držíme v té ruce, které si přehazujeme, oni můžou jako chvilkama nám připadat, že obě dvě nás do těch rukou jako tak pálí, že oni nám můžou jako spadnout a může nastat nějaký průšvih. A teď, jestli jsme teda ovlivněni, nebo jestli ten náš život, nebo ta situace je ovlivněna dvojkou pentaklů, tak my jsme tak jako neschopní prostě rozhodnout se, jo? Postavit se k tomu tak nějak, aby jsme učinili nějaké jako rozhodnutí. A dejme tomu, když se teda bavíme o vztazích, tak jako vybrat si mezi těmi dvěma partnery. A jako ona může to naznačovat nějakou, dejme tomu, přelétavost, ale nemyslím si, že tohle je případ té ženy. Jo, protože ona si to jako uvědomuje, že tohle je, dejme tomu, nějaký zakázaný vztah, konec konců i ona to tak jako nazvala, jo, ale prostě do toho života jí to přišlo, aniž by to čekala, aniž by to vyhledávala a aniž by to v tom životě chtěla. A teď proč to do toho života přišlo? Proč? Máme tady na jednu stranu eso pohárů, máme tady dvojku pohárů a máme tady rytíře pohárů. Mezi vámi fakt je něco, mezi vámi, jako ty city tam prostě jsou a teďka eso pohárů a dvojka pohárů, to jsou dvě nejkrásnější karty, které nám můžou padnout, pokud se teda ptáme na city, pokud se ptáme na lásku. Jenomže oni tady tyhle city, tady tahle láska, kterou vy k sobě prostě fakt jako cítíte a podle mě to je taková jako čistá láska. Vy máte tu ohromnou smůlu, že přišla v nevhodnou dobu, že přišla prostě v nevhodné situaci a že jako, že přišla tady tohle, ty poháry přetékající tou láskou, tady tahle fakt jako čistá láska, ty čisté city, že přišla prostě dvěma lidem, kteří jako to nemůžou úplně, není úplně vhodné tady tomu se prostě podat, protože to by spoustu lidí asi určitě zranilo. A notabene, jestli jsou teda oba dva zadaní, jestli teda ta žena je teda vdaná a ten muž je teda ženatý a ještě teda je to v rámci nějaké rodiny. To by mohlo prostě ublížit spoustě lidí a i když jsou tam ty city, i když je tam ta láska, tak možná to štěstí by vám to nepřineslo. A teď co vás k sobě přivedlo? Proč? Jako proč se tady tohle ve vás vzbudilo? Ono by to možná mohlo, když bychom se o tom takhle jako bavili, tak možná by to mohlo naznačovat nějaké, dejme tomu, karmické pouto, nějakou karmickou vazbu, možná i dvojplamen. Já tady nemám žádnou takovou kartu, která by mi to naznačovala. A teď jako neříkám, že to vylučuju, jo? Že možná tam nějaké to karmické pouto mezi vámi je, možná tam je něco mezi nebem a zemí, něco prostě nevysvětlitelného tím lidským rozumem, něco, co je jako silnější než vy, ale
Je to možné, je to možné, že to takhle je, ale já tady mám tu šestku pohárů. A ona, tohle je, když se to vezme kolem a kolem, tohle je krásná pozitivní karta. Ona přináší prostě dětskou radost, takové ty nostalgické vzpomínky na dětství. Ale když se projeví ta její negativní stránka, tak ona v nás jako může vzbuzovat a nechávat vyplout na povrch nějaká jako zranění z toho dětství. A možná to tak není, ale mě to prostě ty karty takhle říkají, že vás možná spojuje něco z toho dětství. A teď jako nemuseli jste prožívat spolu to dětství, jo? Nemusíte se znát od dítěte, nemusíte se znát z dětství vůbec. Ale možná jste si oba dva v tom svém dětství prožili prostě něco podobného, co vás spojuje. Možná za sebou máte vy dva nějaké podobné, dejme tomu, vzpomínky na dětství a možná si v té svojí dušičce nesete nějaké hodně podobné zranění z dětství. Jo, ono tady takhle, tady tyhle, dejme tomu, vztahy, kdy člověk na jednu stranu je teda šťastný a spokojený v tom svém vztahu a v tom svém jako stávajícím manželství, ale zároveň jak kdyby si do toho přinesl nějaký zádrhel, nebo ne on, ale ten osud, jak kdyby mu do toho přinesl, nebo vesmír, nebo cokoliv, jakákoliv jiná energie, na kterou věříte, a mu do toho života jako přinesla nějaký zádrhel ve formě, dejme tomu, někoho třetího, kdo do toho vztahu jako vstupuje a kdo to tak trošku jako nabourává tu harmonii a tu stabilitu, tak tady tohle někdy přichází u lidí, kteří jako pocházejí z, dejme tomu, rozvrácené rodiny, jo. Když se teda bavíme o ženě, tak ono to může být tak, že ta žena v dětství, když byla malá holčička, že tu jejich rodinu, že tu její maminku a zároveň teda i jí opustil tatínek. A ona je kdyby teď do té svojí dospělosti si přenášela z dětství takový ten pocit, že není hodná prostě lásky toho muže a tak si to nějakým způsobem jako zablokuje, jo. Jak kdyby podvědomně se někdo nebo ona sama prostě tím, co si do toho života přitáhne, postará o to, aby se rozpadnul ten její vztah, to její manželství, stejně jako se rozpadlo manželství té její maminky, jako se rozpadlo prostě manželství té její rodiny. Možná tady tohle je to, co vás spojuje, jo? Možná ten člověk, ke kterému vás to táhne, možná má nějaké podobné zranění z dětství. Takže jestli se teda ptáte na to, jak se k tomu dál jako postavit, jak se k celé tady téhle situaci postavit, tak já bych možná doporučovala tady tohle zranění si zkusit nějakým způsobem vyléčit v sobě. A teď jakkoliv, co vám prostě zarezonuje s tou vaší, dejme tomu, duší, jo, ať už teda se obrátíte na nějakého dobrého kineziologa, anebo ať už teda zkusíte SRTčko, a regresi možná třeba, jo, i když to není úplně pro každého. A nebo zkuste formou meditace. Já jsem tady měla v plánu úplně a už dlouho tady o tom mluvím, že bych vám chtěla nahrát nějaké meditace a dejme tomu i meditaci na vyléčení vnitřního dítěte, nějakého zranění prostě z vašeho dětství, ale nevím, kdy se k tomu dostanu. A až prostě nastane nějaký hodný čas, až mi to pustí a zabe až taky jako si vyšetřím nějaký ten čas, protože to na to budu potřebovat hodně času a budu potřebovat chvilku, kdybych teda byla sama a kdybych věděla úplně jistě, že mi do toho nepřijdou děti nebo partner. A to teď úplně jako ještě nenastal ten vhodný okamžik k tomu, abych prostě takhle dlouhou dobu na to měla o samotě. Já to asi realizuju někdy, ale nebude to teď hned. Takže já bych vám teďka možná doporučila na internetu, na YouTube je spousta takových meditací.
na vyléčení nějakých vnitřních zranění a vyléčení toho vnitřního dítěte. A já bych fakt bych si řekla, že možná tady tohle je něco, co by vám mohlo pomoct. Vy podle mě v sobě máte prostě nějaký blok z toho dětství, který je potřeba jako odblokovat. A potom můžete mít jako šťastnější život. Já chápu, že vás jako to táhne k tomu muži a chápu, že a pravděpodobně to tak bude, že toho muže to táhne k vám, ale když byste to nechali jako vyplout na povrch a ono se to může stát, já neříkám, že se to nestane, jo, ono, jako ta hloubka těch citů tam je a oni jsou to city poměrně takové jako hodně čisté. Tam by se mohlo jednat o něco fakt jako pěkného, co by vám do toho života přišlo a vy to podle mě jako obrva cítíte, ale tím, v jaké jste situaci teď, rodinné a životní, a tak vy byste prostě ublížili strašné spoustě lidí a teď jde o to, jestli tohle je něco, co vy chcete a jestli tohle je něco, co by vám potom ve finále oběma prostě přineslo nějaké to štěstí. A nemyslím si, že tohle by měla být cesta, kterou vy byste jako měli pokračovat. Vy třeba na té devíce pentaklů, ona vám může dávat to, o čem teda ta tazatelka psala v tom svém e-mailu, že de facto jako má všechno. Už de facto v tom manželství má všechno, že jako tam není nic, co by úplně vyloženě chybělo. A o tom teda mluví i ta devítka pentaklů. To je krásná karta, to je jako šťastná karta. A to je karta dostatku, blahobytu a štěstí. Ale někdy, když se projeví ta její negativní stránka, tak jak kdyby s touhle kartou nás možná pálilo dobré bydlo. Jo, jak kdyby jsme se v tom svém, dejme tomu, dostatku a blahobytu stejně cítili neúplně naplnění. Jak kdyby jsme prostě byli tak trošku nevděční a čekali něco víc. A tam jako třeba může být i pocit, že jsme někde zavřeni v nějaké zlaté kleci. Jo, a že jsme tam někde na té zahradě prostě osamělí. A přestože máme hojnost všeho, přestože prostě tam kolem nás je nádherná zahrada a máme tam ty peníze kolem sebe, tak přesto my můžeme mít pocit, že nemáme úplně všechno to, po čem ta naše duše prahne. Ale možná s tou sedmičkou poháru vy si prostě fakt jako děláte nějaké iluze, že jako když přemýšlíte nad tím mužem a nad tím, že by, jak by to mohlo být krásné, když byste teda tu lásku vaší, která tam je, když byste ji nechali teda naplno vybublat, vyzurčet, jako ten potůček někde, a tak jako tady, vy můžete prostě podléhat nějakým iluzím, jak by to bylo krásné, ale já si myslím, že by to nepřineslo jako nic pěkného, jo. Že ono možná třeba, dobře, ono vás jako spojuje, vás dejme tomu nějaká náklonnost, nějaká láska, tak, ale ona ta láska není všechno. A možná, když by se tady tahle vaše láska setkala pak s tou realitou, setkala s tím reálným životem, tak by jste prostě tam, tak by tam došlo k nějakému krutému vystřízlivění a přišla byste na to, že tady tyhle vaše sny a iluze, že to byla spíš taková jako deziluze. Jo. A že fakt jste si prostě tady budovala nějaké vzdušné zámky a když byste to střetlo potom s tou jako realitou, tady tohle vaše citové pouto, a tak byste možná třeba přišla na to, že to není úplně života schopné v tom běžném, normálním, všedním životě. Takže pozor. Fakt pozor na to, jako sundejte si ty růžové brýle a snažte trošičku do toho vnést toho rozumu. A teď tady máme tu osmičku poháru, která naznačuje teda nějaký, dejme tomu, odchod od něčeho. Jo, ono to bude bolet asi, ale vy už to možná, já si myslím, že vy to intuitivně cítíte, že byste tady v tohle v sobě měla, dejme tomu, propustit. Jo. Ono to může znamenat, že někdo zapře to svoje srdíčko a přikloní se k tomu rozumu, že prostě dojde k nějakému bolestnému odpoutání se od něčeho, kam nás táhne to naše srdce, ale my tím rozumem prostě budeme cítit, že tahle cesta od toho srdce je nevyhnutelná.
my se můžeme rozloučit s někým, kdo hraje v tom našem životě jako důležitou úlohu. A teď jako neříkám, abyste s ním přetěla úplně veškerou komunikaci, ale ta komunikace už by měla začít být na nějaké jiné úrovni, aby už vás to nezraňovalo. Ona, tahle karta, i naznačuje ty trojúhelníkové vztahy a naznačuje i rozuzlení těch trojúhelníkových vztahů v tom smyslu, že ten člověk, jak kdyby se probudí a zjistí, že ty city je potřeba, a zjistí tím rozumem, že ty city je potřeba v sobě zapřít, protože by prostě to třeba někomu mohlo ublížit. A takže tam může dojít prostě k rozchodu a k tomu, že se vydáte nějakou jako vlastní cestou a už to v sobě jako uzavřete. Už tam ty poháry za sebou necháte a prostě odejdete od nich. Jo, protože prostě na téhle kartě teda dospějete k tomu rozhodnutí, že není žádná jiná cesta. Že vás to jenom zraňuje a že jako to nejenom vám a tomu, dejme tomu člověku, ke kterému ty city cítíte, že vám to přináší teda smutek, ale že tohle všechno by přineslo smutek ještě daleko větší spoustě jako lidí, kteří jsou kolem vás. Jo, tady tahle karta, to typicky padá prostě u lidí, dejme tomu u mužů, kteří se rozhodnou odejít od svojí milenky a aby teda se pokusili obnovit vztah se svojí manželkou, a teď si to naaplikujte na sebe. Já vím, že to bude bolet, ano, to asi jako bude hodně bolet, určitě to bude bolet, ale tady jako není žádná jiná cesta. Tady není žádná jiná cesta, jestli teda nechcete ublížit všem kolem. A to nechcete, podle mě. Zkuste vylečit to vnitřní dítě. Možná vám to pomůže. Všechno. Víc. Já se ještě podívám na tu kartu hladový duchové. Je to karta číslo 14, karet skryté moudrosti. Třeba bychom tam mohli načerpat ještě nějakou další moudrost nebo inspiraci k tomu, jako co s tímhle podniknout všechno dál. Ona, ta karta, ještě taková, ta knížka, kterou teď otevíráme, ještě taková neochmataná, tak se mi v ní špatně listuje, ale to se všechno podá, jestli ji ochmatám a bude to mnohem lepší. Tak pojďme na to. Hladový duchové. Posedlosti, trásavé pocity, připoutání. Když se na vaší cestě objeví hladoví duchové, nemusí se na první pohled zdát, že jsou vašimi spojenci, neboť představují vaši neustálou soustředěnost na minulost a nadměrnou touhu znát budoucnost, což vás obírá o vaši opravdovou přítomnost. Ve skutečnosti však vás přišli varovat před utkvělými představami a posedlostmi. Jsou mistry v otázce přehnaných, opakujících se jednání. Vzkaz pro vás zní: zjistit, zda náhodou neopakujete tutéž věc stále dokola a přitom očekáváte jiný výsledek. Tentokrát to bude jiné, já to zvládám. To jsou špatná tvrzení a ukazují na hluboké popírání pravdy. Teď je čas tohle myšlení opustit. Odevzdejte svoji vůli, svůj život, své vřelé touhy i všechny bolesti Boží síle. Ve vašem životě se nastolí řád. Hladoví duchové vám rovněž umožní pochopit nejasnosti ve vašem životě, které vás svádějí k tomu, abyste zapomněli, po čem vlastně toužíte. Žádají vás, abyste si uvědomili, že co chtějí ostatní a co vás podle diktátu společnosti má učinit šťastnými, nemusí pro vás být to nejlepší. Nenechte se uchvátit vnějším zdáním. Nemusí být všechno zlato, co se třpití, alespoň ne pro vás. Nahlédněte pod vrchní slupku a naleznete pravou podstatu svého života. Zasloužíte si to. Když vás hladoví duchové přijdou vyzvat, je to znamení, že jste podlehli strachu z vlastní nedostatečnosti, který vám našeptává, že nebudete úspěšní. Ať jste chtěli dosáhnout čehokoliv, příliš dlouho jste se trvávali ve fázi přání. Touha a dychtivé přání se staly trvalým stavem vaší mysli. Porovnáváte své zkušenosti s druhými, závidíte jim jejich úspěch, posuzujete se jen podle svých materiálních úspěchů. Bojíte se toho, že nikdy nebude všeho dost a že každý váš sen bude pryč v okamžiku, kdy se probudíte do reality.
Možná proto jste začali horečnatě nakupovat, jíst, pracovat nebo pít, abyste od toho odvedli svou pozornost. Opusťte zdání nedostatku a přijměte věci takové, jaké jsou. Dokonalá, bohatá a smysluplná vyjádření Boží síly. Hladoví duchové vás nikdy nepřestanou vyzývat, neboť znají jen nouzi. Vaším úkolem není je krmit. Oni ztratí sílu vás pronásledovat. Důvěřujte hojnosti ducha. Tak, to je úžasné, že když jsem četla o hladových duších, tak mi začalo kručet v žaludku. Doufám, že vás to nerušilo moc při tom čtení. A já už se k tomu asi nebudu dál vyjadřovat. Zkuste si sami vzít tady z toho, co jsem četla k té kartě, zkuste si sami vzít z toho to, co potřebujete, to, co s vámi zarezonovalo. A já v každém případě nejenom té tazatelce, ale i vám všem popřeju prostě hodně štěstí do života, hodně síly, a abyste si s těmi úkoly životními, před které teda vás osud postaví, abyste si s nimi dokázali poradit se ctí. A mějte sami sebe rádi. A jestli s vámi tady zarezonovalo to léčení toho vnitřního dítěte, jděte do toho, jako nemáte co ztratit tím, právě naopak si myslím. Protože každý z nás, ať už jsme měli dětství jakékoliv, tak jako každý z nás tam může mít nějaký ten bloček, a nejenom teda třeba způsobený, dejme tomu, rozvodem nebo rozchodem rodičů, ale tam možná může být i něco, co teda vzniklo třeba ve škole a díky učitelům nebo díky spolužákům. Zkuste to v sobě objevit a poléčit to trošku. Tím nemáte nic, jako nic tím nestratíte právě. Naopak si myslím, že získáte. A někdy tam můžou být nějaké podvědomé bloky, které si táhneme z toho dětství, ani si neuvědomujeme, že je v sobě máme, a ty nám můžou působit prostě neplechu v našem dospělém životě. A to nechceme. Nechceme to přenášet přece dál do života a nechceme to přenášet zpátky na svoje děti a do svých vztahů. Tak se mějte krásně a někdy zase příště nad Mocha Tarotem a kartami skryté moudrosti, anebo možná zase zpátky nad kartami kouzelné mapy. Ahoj!